Lej. Čumpel lidi, jo. Bombu do něj dej, pořádnou. Aby vole lidi viděli, že vole, aby někdo zase nepsal, že to je nějaká replika, jo? Tak Jo, moje tyčko stojí víc než ten tablet, ty vole, dělej. normálně to funguje, jo. Bombu! Cože? Cože? Co si děláš, prdel, ne? Jo. Co si děláš, prdel, že to nemůže rozbít rukou? Ne, to je jaký pevný do píči. Cože? Tak takhle loket. Čo to nejde? Co si děláš, že mě prdel? No tak vem to, co tam máš, nevím, co tam máš. Píchni do toho pořádně. Zaryj to tam celý. No pořádnou! Já chci pořádně. Tu prasklo, nevidíš to? No jo, ale ty si řekl rozjebat na sračku, ne? Zmrde zasranej, vole, buzerant. Ještě pořádně. Takový rány, hej. No, to jsi chtěl? Zlom ho, takhle ho zlom. Nebudu to lámat, z toho by byly střepy. Zlom ho, ne? Teď už to je jedno, když je zničenej, ty kriple. To je jedno, tak ho zlom, ne? Udělej to, ty jsi řekl. Tady z toho Řekl- budou střepy, ty Na začátku duelu si mi řekl, tak dobře, střepy, tak běž ke koši a rozlom ho, ukáže si Freddy, si plnič, že co si řekl, uděláš, ne? Ukaž to. Rozlom ho na sračku. Jo, lidi, on ten talíř má doma, jenže, vole... No nemám ho, vole, nemám. Nemlouvá, že je moc tvrdý, vole. Na sračku. Jsem zvědavej, vole, když tady vypráví, vole, že je na něj moc talíř tvrdý, tak jsem zvědavej, vole, jak na něj bude tvrdá moje pěst, vole. Jo, no nerozběž ani tablet, ty vole. OK? No, hezky. Ještě. Ty nemáš sílu, ty nemáš vůbec sílu. Stačí, vole. Aha. Tady máš. No, dobrý? Zdár? Dobrý? Teplouši? Je na to, že sypeš, nemáš vůbec sílu, páru nemáš. Fakt, že nemáš. Se o to nechci říznout, ty kreténe, vole. Ty tady říkají něco o tom, že nemám páru, vole, když ty nejsi schopný, vole, si rozbít talíř o hlavu, ty kreténe, zasranej. Jsi schopný vzít telefon do ruky a zavolat do gay klubu, ty vole, ty zmrde, vole. Tak mi dej čísla, já tam zavolám hned. Proč já? To byl tvůj úkol. Kdybych měl si rozbít talíř o hlavu, vole, tak to mám úkol, splněný za nezajímá. 20 sekund, ty kreténe. Nezajímáš mě.